Posílání nastržených výbušných balíčků, takzvaných pekelných strojů, není v naší socialistické společnosti rozhodně jevem obvyklým. Přesto však v posledních letech došlo k několika případům, kdy stoupenci poražené pravice neváhali sáhnout ani k tak drastickým metodám. Na místě výbuchu byl nalezen vnější obal balíčku, na kterém byla zpáteční adresa odesilatele a z části čitelné razítko podávacího poštovního úřadu. Velmi rychle bylo prověřeno, že známý poškozeného, jehož zpáteční adresa byla uvedena na balíčku, o věci nic neví. Proto bylo na poštovním úřadě neprodleně zjištěno, která úřednice zásilku pravděpodobně přijímala. Podle fotografie obalu se na balíček upamatovala a shodou okolností si docela dobře vzpomněla i na osobu, která balíček podávala.